Ahoj děti, strana 7 je zakončena třetím cvičením. Pojďme se na to podívat. Je tady dost dlouhé zadání, pojďme ho přečíst společně. U prvních dvou obrázků nakresli čáry tak, aby byly osově souměrné. U třetího obrázku nakresli osu souměrnosti tak, aby útvary byly osově souměrné. Pokusíte se o to samostatně, už jsme to dělali. Tak uvidíme, přerušte video a vyřešte samostatně. Máme hotovo, tak jdeme porovnávat. U prvních dvou obrázků nakresli čáry tak, aby byly osově souměrné. To znamená, že tady je osa a to, co je vlevo od osy, se musí obtisknout na tu pravou část. Takže tady je jeden sloupeček volný, takže já začínám až tady a teďka přes dvě políčka, červená čára, tak... No a teďka jeden, dva, tři, čtyři dolů. Kdybych to ohnul tady ten papír přesně podle osy, tak se mi to obtiskne pozor. Tady byla svislá osa, tady je vod vodorovná osa. Takže tady to se mě obtiskne zase dvě políčka dolů. Teďka jeden, dva, tři, jeden, dva, tři, a teďka jedno k ose. Tak vlastně mě vzniklo takové písmeno C. No a tady mě chybí osa. Ta osa musí být umístěna tak, aby kdybych ten papír ohnul podél té osy, přesně, tak se mi jeden obrazec, ten obdelník, obtiskne na ten druhý. Tak já ho nemůžu mít tady, to by se mě obtisklo vedle, ale musím mít tu osu tadyhle, uprostřed, stejná vzdálenost na jednu stranu i na druhou stranu. Pojďme si to porovnat se řešením. Výborně, mám to stejně. No a co vy? Povedlo se? Já si myslím, že ano. Tak tím jsme zakončili sedmou stránku.